Ale ne, skrytá jednotka, běž fej, běž. Ne, zasekla se o nějaký něco, nevím co to bylo. A to je jedno, hele, zase kamera. Tohle bych chtěl vidět, v té televizi to musí vypadat úplně epicky, prostě jak se také rozeběhnu a skočím dolů a spadnu sem, to by musí vypadat velice epicky. Neohrožená Marion si vezme meč a teď je pozor, teď tě tady doseká prostě. Vidíte neohroženou Marion jak seká. Jeď Marion, to neohrožená Marion, tudíž znovu leze nahoru. A Indiana Jones stojí jako by byl největší king. Marion je mnohem účinnější, ale protože je to neohrožená Marion prostě. Marion, výborně Marion. Výborně Marion samozřejmě za náma hned běží. Víte Marion, ale Marion, podívejte se, jak ho hezky objela. Počkat, skočíme na lano. Dobře, Gordone? Dolu, dolu chci. Bože, to není lano. To není lano. Do prčic. Neřekněte, že jste to neudělali, že jste to hrali poprvé.